Hezký den, zdravím všechny čtenáře a diváky serveru Smartmania.cz. V dnešním videopohledu se podíváme na novou vlajkovou loď společnosti Sony, model Xperia T. Také se mu říká telefon Jamese Bonda. Pokud jste viděli novou bondovku Skyfall, tak pravděpodobně víte proč. A tenhle ten telefon se rozhodně nemá za co stydět. Po hardwareové stránce je velice dobře vybavený. Také co se týče designu, tak ten se Sony nebo výrobci také povedl. A rozhodně má tedy co nabídnout. No a náš videopohled tradičně začneme obsahem balení, takže telefon teď dáme stranou a nahlédneme, co se v téhleté malé kompaktní krabice nachází. Tady v tom horním, v té horní části v té vanice je prostor pro telefon samotný. Ten telefon má vestavěný akumulátor, takže ten tady v balení už nenajdeme. Dále tady máme synchronizační a napájecí USB kabel s micro USB konektorem na druhé straně, což není nic nestandardního. Klasický adaptér cestovní nabíječky. Dále tady potom máme takováhle špuntová sluchátka. Už jsme je zkoušeli u druhého telefonu, u té bílé varianty a musím se přiznat, že hrají opravdu velmi dobře, mají slušný basový základ, ty výšky, ty středy jsou vyvážené, takže i ty náročnější posluchači hudby si myslím, že si s nimi vystačí. Dále ve výbavě najdeme ochrannou folii na displej. Ten displej je vlastně tvrzený nebo je vybavený ochranným sklíčkem z tvrzeného skla, to znamená je odolnější vůči nějakému poškrábání, ale ještě tady máme folii od výrobce, takže ta ochrana je dvojnásobná. Dále v balení najdeme 4 NFC štítky, asi už tedy tušíte, že Xperia T je vybavena čipem NFC, nebo respektive podporou technologie NFC pro komunikaci s dalšími zařízeními a pro bezkontaktní platby. Tady máme ty 4 štítky, ty jsou programovatelné. Pokud jste viděli naše předchozí recenze některých telefonů modelové řady Xperia, tak tam jsme si to názorně ukazovali a informace potom najdete ještě v textové recenzi. Dále tady v balení jsem zapomněl taky ještě několik velikostí těch gumových návleků na ty špunty, to znamená, pokud by vás ty původní v uších tlačily, jsou tady větší velikosti a teda menší, pardon, a ještě tady je taková sponka pro uchycení za oděv. No a výbavu nám potom uzavírá sada uživatelských příruček. Pro nějaké to rychlé seznámení jsou v několika jazycích, to není asi až tak podstatné, ale vidíte, že ten základní obsah balení je poměrně bohatý, respektive máme tady navíc ochrannou folii a ty NFC štítky, což vlastně někteří výrobci nedávají do balení, takže rozhodně si v tomto směru společnost Sony zaslouží pochvalu. No a my už se pojďme podívat na ten design telefonu a také na hardwareové parametry. Sony Xperia T rozhodně není žádný drobeček, sice to balení je takové kompaktnější, ale o to více budete překvapeni, když ten telefon z té krabičky vybalíte. Tu velikost toho telefonu udává už samotný displej, ten má totiž uhlopříčku 4,55 palce, to znamená Xperia T se řadí do té skupiny těch větších telefonů. A ten displej samozřejmě nabízí HD rozlišení, tedy 720 na 1280 obrázkových bodů. Jedná se o klasický TFT TN panel. Ta hustota bodů na palec nebo ta jemnost bodů je 323 ppi. A jak jsem zmínil, ten displej je krytý ochranným sklíčkem, to znamená, měl by být odolnější vůči poškrábání. Pokud si srovnáme ty rozměry, tak Xperia T má na výšku 129,4 mm, 67,3 mm na šířku a tloušťka je potom 9,4 mm. Nevím, jestli to tady na videu bude úplně přesně vidět, ale ta Xperia T má takový prohnutý design. Když se na ten telefon díváte z boku, tak vlastně ta hrana je tady v té části taková vybroušená a tím pádem ten telefon působí takovým lehce prohnutým dojmem, i když tomu tak moc není, ale jedná se o takový zajímavý design a rozhodně si za to Sony zaslouží pochvalu. Jinak hmotnost toho telefonu, včetně toho vestavěného akumulátoru, je 139 gramů. Pro srovnání tady máme ještě iPhone 5. Vidíte, že ten iPhone 5, i když také doznal nějakého zvětšení, má 4-palcový displej, tak oproti Xperii T je o poznání menší. Platí to také samozřejmě u hmotnosti, ta tloušťka je docela podobná. Takže to je jenom tak pro srovnání a my už pojďme dál. Přední stranu jsme si popsali, nesmím tedy ještě zapomenout na přední kamerku pro videohovory, ta má rozlišení 1,3 megapixelu. Tady potom nad logem Sony tak máme hlavní telefonní reproduktor a asi už jste si všimli, že tady vlastně, kde některé telefony mají senzorová tlačítka, tak u Sony jsou tady softwarová, to znamená, máme tady takovýhle proužek, kde jsou vlastně 3 softwarová tlačítka pro ovládání toho celého telefonu. Klasicky je to klávesa zpět, tlačítko s domečkem pro návrat na hlavní obrazovku a potom také klávesa pro zobrazení naposledy spuštěných programů.
Když se podíváme na levý bok toho telefonu, tak tady najdeme micro USB konektor pro připojení právě nabíječky nebo pro synchronizaci obsahu s počítačem. Na protějším boku tak tady se nachází tlačítko Power, dále dvojkolebka pro regulaci hlasitosti a spoušť fotoaparátu. U těch tlačítek se ještě chvilku zastavím. Vidíte, že vlastně power je poměrně dost blízko té spoušti nebo regulace hlasitosti a spouště. Myslím si, že by bylo trochu lepší, kdyby to tlačítko power se přestěhovalo někde tady, bylo by i lépe hmatatelné. Tady to občas působí trošičku zmateně, ale jinak ty tlačítka jsou dobře zpracovaná, jsou z kovu, nemají žádnou vůli, ten stisk je pevný, to znamená, dobře se používají. Jen to, ten power by se nám mohl posunout tady trošku výše, ale to je jenom taková drobnost. Tady na horní hraně potom najdeme druhý systémový mikrofon. Společně s tím prvním, který je tady v té bradě, tak se starají o redukci šumu během hovoru. Dále tady máme 3,5 mm výstup pro připojení sluchátek. No a tady v té spodní bradě, ta je taková trošku tlustší, tak na zadní straně máme hlavní systémový reproduktor. K tomu mám bohužel trochu výtku, protože ten zvuk, respektive ta kvalita reprodukce zvuku, není až tak dobrá. Sony umí dělat rozhodně lepší, u těch předchozích modelů nám to ukázali a tady ta kvalita zvuku je spíše taková průměrná. Dále na tom zadním krytu, tak tady máme čočku 13 megapixelového fotoaparátu, tady je přisvětlovací dioda a tady v té oblasti je potom NFCčko, to znamená čip pro ty bezkontaktní platby. Tady v tomhletom, pod touhletou záslepkou, která se poměrně snadno od ní odjímá, tak tady je slot pro vložení SIM karty, respektive micro SIM karty a také tady je slot pro micro SD karty, to znamená tu vnitřní paměť telefonu, tam má 16 GB, tak si můžete ještě rozšířit o dalších 32 GB nebo 64 GB přes micro SD karty. Takže tolik tedy k tomu dílenskému zpracování designu. Tu konstrukci hodnotím celkově velice kladně. Sony nás už u těch starších modelů přesvědčilo, že vlastně konstrukci dělat umí, že ten design také umí a vlastně ve spoustě prvků si jdou svojí vlastní cestou. A k tomu dílenskému zpracování tedy nemám příliš co bych vytknul, jen počítejte s tím, že ten telefon není rozhodně malý a při přenášení o něm vědět budete. Ve výbavě dále najdeme akumulátor, ten se mi zmínil je vestavený, má kapacitu 1850 mAh, přesto od té výdrže nečekejte žádné zázraky. Sice tím srdcem toho telefonu je dvojjádrový procesor Qualcomm Snapdragon S4, který má vlastně 2x1,5 GHz jádro Cray, to znamená je tam ta nová technologie, je to poměrně nový čip a měl by být o něco více energeticky náročný. Vlastně sekunduje mu potom grafický akcelerátor Adreno 225, který je dost výkonný, ale i celkově ten hardware nebo ten display, tak si řekne o dost energie, takže při takovém tom náročnějším používání počítejte, že s telefonem vydržíte zhruba den a půl a je tedy důležité počítat s tím, že nabíječku je lepší nosit sebou, protože 2 dny při tom větším zatížení ten telefon opravdu nezvládne. Ve výbavě dále máme, jak jsem říkal, 16 GB vnitřní paměti, přístupných je zhruba 12 GB, dále ten operační systém má k dispozici 1 GB paměti RAM. Asi už jste poznali, že je tady Android ve verzi 4.0, ale je přeskinovaný nebo respektive doplněný uživatelským prostředím Timescape od společnosti Sony. Už to bylo možné poznat z té obrazovky naposledy spuštěných aplikací, která v čistém Androidu Ice Cream Sandwich vypadá trošku jinak, tady je upravená. Pojďme si nyní ukázat ty jednotlivé nabídky operačního systému a především to uživatelské prostředí Timescape. Začneme klasicky obrazovkou uzamčeného zařízení, ta vypadá následovně. Vidíte, že klasicky zobrazují se tady informace o datu a času, tahem doleva, takhle zleva doprava ten telefon odemknete, opačným směrem potom můžete spustit fotoaparát. Tak, my si telefon znovu odemknete, teď vidíte, že se mi to tlačítko pro zapnutí nepovedlo úplně nahmatat, protože jak jsem zvyklý u mých telefonů, sahám tady, ale ono je tady opravdu o něco níže, takže ta výtka si myslím, že je na místě. No a takhle už vypadá hlavní obrazovka. Můžete si samozřejmě nastavit na pozadí také animované tapety, v tomhle tom můžete využít všech těch výhod operačního systému Android, případně si sem přidávat různé widgety. Když uděláte takovéhle multitouch gesto, tak vám vlastně ty jednotlivé widgety z těch ploch, které máte, tak vám začnou takhle hezky plavat na té obrazovce. A vy se k ním poměrně rychle můžete dostat, když se vám mezi nimi nechce takhle rychle přepínat, nebo respektive pomalej. Ukážeme si také notifikační oblast. Vidíte, že ta je také mírně upravená. Tady nám přibyli zástupci pro rychlé zapnutí zvuku nebo vibračního profilu, Bluetooth, pak také Wi-Fi a případně
ikonka pro přístup do nabídky nastavení. Upravit si potom můžete samozřejmě i ikonky tady v té spodní liště, případně můžete na plochu přidávat složky, zkrátka všechno, jak to znáte z toho Androidu. Podíváme se do té nabídky nastavení, protože pokud už jste si všimli, tak ta je také upravená do podoby ne toho čistého Androidu. Sony tady tou nabídku přizpůsobilo. Tyhle ty přepínače mi trošku připomínají položky nebo přepínače z iOS. Je možné, že se tady Sony inspiroval. A jinak vidíte, že ta nabídka nastavení je laděna do takových šedivých barev s takovým jemným gradientem, doplněným ikonkou, což vypadá velmi pěkně a snadno se tady zorientujete. Zabrousíme ještě do informací o telefonu, abyste věděli, že vám opravdu nelžu, že tady Android ve verzi 4.0.4 a s tou aktualizací na Jelly Bean se tedy počítá o něco později. A ještě si ověříme ty hodnoty úložiště. Vidíte, že tady máme volné nebo k dispozici 1,78 GB v té interní paměti a v té druhé části interního úložiště je potom volný zhruba 10,27, v součtu tedy zhruba 12,5-13 GB, plus tady máme potom ještě místo z paměťové karty, tu teď v telefonu nemáme vloženou. Pojďme si nyní podívat do té nabídky s programy. Tady se nachází standardní aplikace, které známe z Androidu, to znamená tady Gmail klient, kalendář a spousta dalších webových prohlížeč. Zůstaneme u toho kalendáře, ten je totiž mírně upravený, má trošku jiné zobrazení nebo respektive malinko jiný grafický kabátek než v čistém Androidu. Vidíte, že tady máme měsíční náhled, případně můžeme mít týdenní nebo denní. A tady se nám potom zobrazuje výpis těch položek z toho kalendáře. Pokud je jich tam více, můžete mezi nimi scrollovat. Ještě je také dobré vědět, že v té notifikační liště vidíte vlastně kapacitu baterie rovnou s procenty, což je docela sympatická vlastnost. Některé telefony to v základu nemají. Dále, co se týče ty softwarové aplikace nebo ty systémové, tak tady máme webový prohlížeč. Ten je standardní, jak ho známe z Androidu, je velmi rychlý. Ten telefon vlastně díky tomu procesoru použitému tak celkově má velmi svižné reakce. To už jste si asi všimli, když tady procházím těmi nabídkami, že opravdu nikde nic nelaguje. Je to dobře optimalizované a ten dvoujádrový Qualcomm Snapdragon S4 tady díky těm jádrům Crytek dělá opravdu divy a ten systém je svížný i rychlý. Dokonce se tady ani neobjevují takové ty mírné lagy, které občas Android má, takže si myslím, že ta optimalizace je tady zvládnutá velmi dobře. Ten webový prohlížeč, tedy, jak jsem říkal, tak je standardní z Androidu. Můžete tady mít otevřených několik záložek najednou, případně přes nabídku nastavení si potom můžete vynutit třeba plnou verzi nebo zobrazení pro desktop, aby vám vlastně ty webové verze nevnucovaly mobilní verze stránek. A je to tedy klasické, jak jsem zmínil, z Androidu. Dále je tady také ještě prohlížeč Chrome, to znamená, pokud by vám ten výchozí systémový nevyhovoval, můžete si samozřejmě používat tenhle ten Chrome, můžete synchronizovat potom vaše záložky z desktopového Chromu, jak to tedy znáte z Androidu, tohle si myslím, že asi není nějak potřeba představovat. Jenom opět doplním, že i ten Chrome je tady velmi rychlý a všechno je dobře optimalizované. Tady jsou například velmi hezky řešené ty karty, když máte otevřených několik stránek, tak se mezi nimi poměrně elegantně můžete takhle přepínat. Pokračujeme dál v té prohlídce, určitě se zastavíme u galerie, nebo respektive položky album, která je trošku upravená od té výchozí z Androidu. Vidíte, že se nám tady zobrazují ty složky podle data, to znamená, tady jsou třeba obrázky ze srpna a postupně vlastně chronologicky podle data se ty fotky zobrazují. Můžete se potom mezi nimi takhle přepínat, vidíte, že autorotace funguje, multitouch a všechny tyhle ty featurey, na které jsme už zvyklí z jiných telefonů. To znamená, funguje to tady dobře, je to pěkně optimalizované. Máte tady také potom mapu, když k těm fotkám, které pořizujete v telefonu, přidáváte GPS souřadnice, tak se vám potom na té mapce zobrazují vlastně, kde jste ty fotky pořídili. Dále v nabídce s těmi programy máme aplikaci Timescape, což je vlastně i název toho uživatelského prostředí. Ta je docela šikovná, můžete si tady přidávat různé účty, například Twitter, Facebook, LinkedIn a tady potom vidíte v takovém scrollovacím pásu vlastně jednotlivé statusy vašich přátel. Vypadá to docela pěkně i graficky, takže tady máte potom informace ze všech těch sociálních sítí najednou, případně tady můžete potom filtrovat jenom tímhletím přepínačem z té dané sítě. Dále se ještě podíváme na aplikace, které tady Sony dodává a to je například McAfee Security, to je vlastně bezpečnostní aplikace. Já tyhle ty programy příliš nemusím, protože si myslím, že ten systém zbytečně brzdí. Naštěstí můžete odinstalovat, ale pokud máte třeba strach, aby se vám do toho systému nedostal nějaký malware nebo něco takového, můžete si ji tam nechat, ale za sebe si myslím, že je to docela zbytečnost. Dále je tady aplikace NeoReader, což je vlastně čtečka QR kódů. Poměrně šikovná, rychlá, dobře se s ní pracuje, určitě ji také znáte. Dále je tady kancelářský balíček Office Suite, který vlastně vám umožní otevírat soubory. Můžete otevírat nejenom z vnitřní paměti, ale také z cloudových úložišť, to znamená, pokud je máte třeba na Dropboxu nebo na SkyDrive, tak k ním také můžete přistupovat.
Pak také za zmínku stojí nástroj úspora energie, v něm si můžete vytvořit několik profilů, pokud vám třeba baterie klesne pod určitou kapacitu nebo hodnotu, tak si tady můžete nastavit, že chcete vypnout synchronizaci nebo třeba Wi-Fi a GPSku a prodloužit tak trošku výdrž, což je hodně sympatická vlastnost. Dále tady je potom aplikace na zprogramování těch NFC štítků. Můžete si tedy, když třeba přijdete domů, tak si u jednoho štítku naprogramujete, aby se vám zapla synchronizace, aktivovalo se Wi-Fi a třeba vyplo Bluetooth. A když zase přijdete do auta, tak si můžete nastavit, aby se zapla GPSka a spustila navigace. Záleží, kde si ty štítky umístíte a to, ta možnost využití je potom jenom na vás. Takže tolik tedy k té základní ukázce softwaru a my už si pojďme zrekapitulovat hlavní přednosti a také zápory toho telefonu. Určitě, co nás překvapilo nebo potěšilo, tak je celkově ta hardwareová výbava v čele s tím dobrým procesorem a také kvalitním displejem s úhlopříčkou 4,55 palců a HD rozlišením. Dále je k dispozici 1 GB operační paměti RAM, což je myslím dostatek, díky tomu je ten systém poměrně svižný. Jelly Bean tady ještě nehledejme, je tím jenom tady ten Android ve verzi 4.0, ale dočkáme se později a rozhodně si výrobce zaslouží pochvalu za ten design, dílenské zpracování, hardwareovou spoušť a také slot na microSD karty a NFCčko. Co se nám naopak nelíbí, tak samozřejmě to, že není přístup k baterii. Pokud tedy budete chtít akumulátor třeba vyměnit, tak je nutné tohleto svěřit do péče odbornému servisu. A také co se týče fotoaparátu, ten by rozhodně mohl být kvalitnější, na to, že se jedná o vlajkovou loď společnosti, tak ta kvalita těch fotografií je spíše takový lepší průměr a víme, že v Sony fotoaparáty dělat umějí, protože ty předchozí modely fotily velmi dobře a tady ta Xperia T je spíše takový lepší průměr, na druhou stranu video nahrává docela dobré. Vítku máme také k reproduktoru, ten by rozhodně mohl být hlasitější a celkově ta kvalita podání zvuku by mohla být lepší. Naštěstí hudbu třeba většina z nás poslouchá spíše přes sluchátka než přes ten hlasitý reproduktor, takže nás to až tak trápit nemusí. Pokud hrajete na telefon náročnější hry, to jsem ještě zapomněl zmínit, můžete si zahrát třeba Shadowgun nebo všechny ty kvalitní náročné tituly, ale počítejte s tím, že se ten telefon v té zadní části bude trochu více zahřívat, poznáte to třeba po 25 minutách hraní, takže ten procesor opravdu nebo ten telefon trošičku topí. No a poslední výtka je potom k tomu, že vlastně to tlačítko Power by mohlo být spíše tady, ale to je asi jenom otázka zvyku a během pár dní používání si zvyknete, že je trošičku níže. Jinak je ale Sony Xperia T rozhodně moc povedený telefon, výrobce si s ním určitě ostudu neudělá. I ta cena je poměrně sympatická, vlastně za základní nebo doporučená cena je někde kolem 12 700 korun, ale dá se očekávat, že ten telefon ještě bude trošičku zlevňovat, případně z neoficiální distribuce se dá pořídit ještě o něco výhodněji. A rozhodně za ty peníze nabízí opravdu kvalitní funkce, kvalitní služby a samozřejmě i nadstandardní obsah balení. Takže tolik tedy první pohled na chytrý telefon Sony Xperia T s operačním systémem Android ve verzi 4.0, takový ten telefon Jamese Bonda. Já vám děkuji za pozornost a u některého z dalších videopohledů se na smartmania.cz budu těšit na viděnou.